Věnovat také energi ano. drahotě energiím cenám, energii v České republice, vládní pomoci a tak dále. 660 miliard korun vyčleněných na pomoc s vysokými cenami. To je v pořádku, to udělala dobře vláda. No já bych potřeboval vidět takový ten rozklad té částky, protože to, co jsem si stačil přečíst z toho energetického tarifu, s kterým přišlo MPO, tak to je Taková jakoby vybrakovaná věc, kde vlastně já tam vůbec nepoznám parametry toho návrhu MPO. E, a když jsem si přečetl i připomínky třeba Ministerstva financí nebo Ministerstva spravedlnosti, tak to panu Sikelovi, panu ministrovi rozstupovali i oni, že my tam vlastně nevíme, tam je tam psané jednoznačně, že tam, že to je Biankošek pro vládu. To, ne, to nejsou moje slova, to jsou slova z toho jako připomínkového místa, že my vlastně schválíme prázdný zákon kde vláda vládním nařízením tam bude teprve ty parametry. Je to biancošek a tam není ani vyčíslení v té důvodové zprávě ani nikde jinde. Takže já jsem z toho trochu zklamán, když k tomu přičtu, že vlastně jediné, co je konkrétní, co, na co se dá šáhnout a vohmatat, a to je, že od prvního 1.10. by se odpustilo OZP. To, poze, hmm. to podpora obnovitelných hmm. zdrojů. Tak to je přece... Čili to je, dobře. A to je dobře. To je ale... dobře, ale když se podíváte do veřejných zdrojů, hmm. o čem já píšu dlouhou dobu, tak přece my tohle navrhujeme minimálně půl roku. A tady ta vláda po půl roce se k tomu přidala a ještě to má se spožitím, že to je od prvního desátý. Jinými slovy já se nemohu zbavit dojmu, a se na mě nikdo nezlobí, že ta vláda ani v této situaci, kde třeba ve vztahu k té Ukrajině jsme, jsme na jedné lodi, myslím si, že to dokazujeme v poslanecké sněmovně, tak nepřekročí svůj stín, aby neřekla, pojďme se spojit s opozicí a třeba hledat ty recepty. Ale za každou cenu oni hledají, tak dlouho hledají ty originální návrhy a náměty, až nakonec stejně dojdou k těm našim návrhům, jenom tak to má další zpoždění. To jsme zatím jenom u poplatku OZT, ano, to tam vláda navrhuje. Dále tam ten úsporný tarif, to znamená určitá dotace, zatím neznáme konkrétní parametry, to je pravda, na určitou část spotřeby jak plynu, tak také elektrické energie. To je v pořádku? Já, jak neznám ty parametry, tak opravdu nevím, jak to bude. A v principu něco slevnit? Já, já bych byl cesta krátkodobá, střednědobá. Ta krátkodobá by byl cestou, aby jsme udělali skutečně rychlý řez, ať už to bylo to oze, obnovitelné zdroje mm. energie, nebo snížení, snížení DPH, Některé země šly dokonce cestou zastropování cen. Hmm. A to dokonce Ale zastrop... některé země to zase Ano, Takže ne, to není argument. Někdo já, ano, někdo ne. Já neříkám to akorum. Já jenom říkám, že jsou no různé. Zmínil že jste. jsou různé cesty. Ty naozor, mě taky jako... třeba v Polsku nezafungovaly tedy krátky. Na Slovensku no. to takhle udělali, i přesto, že hmm. tam uh, slovenský stát vlastní polovinu toho, co vlastní český stát u, tam mluv, u u česlu... elektřině mluvíte. Ano, hmm. ano, ano. Takže já jsem spíš pro tyhle rychlá opatření, byť já obecně se přiznám, že nejsem zastáncem jakoby plošních opatření za normálních okolností. Ale my nejsme v normální situaci. V momentě, kdy tady cena elektřiny nebo plynu násobně roste, když se podíváte třeba na zálohy, co mi posílají lidi, tak je to násobně. No, není o 10%, o 15% nějaký, jako, hmm. eh, že byste řekl přirozený no, Tak v té chvíli... A stejně to má být plošně, tak, tak nemá se pomoci těm lidem, který, ale je, a, teďka, a teď, kteří vám to posílají a opravdu to je do učíbící. Ano, a teďka, všem. já vím, ale teďka Narážíme na to, že vy potřebujete to dělat to, to opatření rychle, jasně, srozumitelně, tak, abyste i, jak říkají ekonomové, zastavili t, ty inflační očekávání, aby ty lidi měli důvěru v ten vývoj, že to zaplatí, že, že se uživí, že, že se nebudou muset stěhovat a tak dále. V momentě, kdy to neuděláte, rychle, jasně, a což je nevýhoda těch neplošných opatření, těch adresných, tak vy tam začnete stejně to tak dlouho košatit, protože řeknete, tahle skupina nám vypadla, tahle by tam měla být, tady vzniká nějaká nespravedlnost a podívejte se, jak to dopadlo u těch pěti tisíc na ty děti, že nakonec hmm. vláda se tak dlouho bránila plošným opatřením a že ho nakonec vlastně kvázi plošné opatření zavedla. že Tím, že tam no, bylo mil... plošné denní, no. no, tak 95% ne, tak... mě přijde docela plošné. Bylo to milion čistého a během čtyř dnů se stalo, že to je do příjmu milion hrubého protože najednou zjistila, že to skoro plošné je. A tady mě napadlo, že jakoby jsem o tom zku, fakt jako poctivě přemýšlel, čím to je, proč to ta vláda to dělá. Protože tady máte vlastně dva takové čistokrevné přístupy. Buď pojedete, aspoň dočasně, jak říkám, já nejsem toho příznivěc, ale dočasně, nějakým plošným, rychlým, razantním, ale dočasným opatřením, a pak to zase zrušíte, pak tam zase to PH vrátíte, ale pak zase se ustály i ty ceny. Skončí válka na Ukrajině, doufáme, a tak dále. On to všechno má nějaký vývoj. A nebo budete čistě, striktně, přísně tím úplně adresným. Adresným znamená, že to třeba dotkne 20-30%, ne 90-20-30%. To, co třeba navrhuje Miroslav Kalusek. Permanentně, konzistentně. A já mám obavu, že ta vláda si vlastně vybírá s obou dvou něco. Zároveň to nechce být, aby to bylo plošné. Zároveň to trochu plošné je, takže potom je odstřelovaná z obou dvou stran. Kritizuje to, jak Miroslav Kalousek, že, že, že vlastně vláda neudělala s těmi Deficity nic, a ty deficity nakonec budou ještě větší než za předchozí vlády. A, a od nás, že to opatření je pozdě a je nedostatečné. E, takže t, já bych se vydal prostě těmi čistokrevnými uh -huh. cestami. Uh, ještě plyn. To krátkou krátkodobí jenom. Když ty středně dobí, tak jsou to ještě uh -huh. nějaká další opatření, uh -huh. které by měly vést k snižení ceny uh, elektřiny. Toho plynu. Uh, vláda uh -huh. se snaží zajistit plyn, aby vůbec byl když nebudeme mluvit o aby vůbec byl. Tam vláda postupuje rychle a jasně zásobníky, kapacity v terminálech a tak dále. Tak já nevím, jaký je třeba aktuální stav, proč vláda se brání, aby jsme strategicky koupili ty zásobníky plynu, protože si myslím, že to je typická věc, hmm. která by měla být. A prostě nekoupili je, tak to je dobrý dotaz, ne asi na mě, já jsem nebyl ve vládě ministr, ale to, je to dobrý, legitimní dotaz, možná proto, že vlastně ta válka na Ukrajině nasvítila na věci, na které nebylo vidět. Stejně tak jako byste mi mohl úplně oprávněně a politice politici vidět i na to, co není nasvíceno. No, ale to je právě ono. Řeknu vám jiný příklad, zase si naběhnu, ale době to takhle řeknu, je, jestli je skutečně v pořádku, že se obchoduje, že my jsme největší vývozci elektřiny na hlavu, zároveň máme ve vztahu k našim příjmům nejdražší. A proč my, kteří jsme čistými vývozci, tak to řešíme přes Lipskou burzu. Jestli bychom neměli uspokojit tu domácí poptávku a tam posílat jenom ten přebytek. A jde to? No a to je právě ono. Že já si myslím, že to jde. A když je takováhle krize, tak jde všechno, jak se ukazuje. jde všechno. No, a jde to i technicky tedy mimochodem, nebo ne, nebude to mít daleko určitý dopady. Protože myslím, že premiéra jsem zaznamenal, nebo kdo to říkal, že bychom, jak si recipročně, mohli taky nedostat něco plyn. jiného. Ano, že bychom nemuseli dostat plyn, no, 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 ruský no, no. plyn z Německa. Ano, Ale já jsem byl na několika konferencích nejsem energetik, nejsem odborník, hmm. ale odborníci, kteří se tím se tomu věnují celý život a pan doktor Štěpán, tuším, že se jmenuje, Pavel Janeček, bývalý ředitel Pražské plynárenské a podobně, tak prostě tohle to říkají jako jedno z opatření. Samozřejmě jde to, je to o, nějakém, o nějaké razanci. A ano, může být legitimní dotaz, proč už to neudělala předchozí vláda. Hmm. A to je to, co já tady říkám, že ta válka na Ukrajině vlastně nasvítila na některé věci, které za normálního chodu, když se vám ty ceny i vyvíjejí přirozeně tak prostě nejsou vidět. A tady takže jenom... mělo se to dobře mělo se to udělat, neudělalo se to, takže teď by se nakoupit zásobníky, nakoupit plynovody prostě tohle musí vlastnit stát. No Ideálně jednoznačně. By... Ano, tak to zase byla chyba upli... to privatizovat. To byla zase chyba, tím se dostáváme k tomu transgasu a tomu, jestli máme ruský plyn, ruský plyn, že tam se jasně ukázalo. No, nikdy že jste ten... to neříkali tedy, že to je chyba. Tak když se podíváte do programu, tak ono to vlastně neříkal nikdo. Ne, to neříkal no, nikdo. Pozor, ale vy, ono no to neříkal nikdo ani. Ale ani těch, vy teď co... říkáte, že to byla chyba to udělat. No, tak... Ano, tak. Ale neříkali jste to předtím. Když se mě ptáte na opatření, já říkám, jsou střednědobá opatření a ty za mě jsou právě pobavit se o tom obchodování na té lipské burze, koupit zásobníky plynu, mimochodem rozjet debatu v Evropské unii a využít toho předsednictví kolem těch emisních povolenek protože i to je věc, která vám to samozřejmě prodražuje. Hmm. Jinými slovy, zase, zase. A tohle to teďka už není ale proti nám, ale to je jakoby obecně proti Evropské unii, bych řekl, zase z, z tohoto pohledu, že zatímco třeba předtím ta debata kolem těch emisních povolenek nebyla tak akutní a aktuální, tak teďka je. A to všechno vám vlastně nasvítí taková tenhle hmm. ten konflikt, který je na Ukrajině, a který třeba za normálních okolností, když to jako se tak nezobrazí skokově do těch cen, tak to ty politici neřeší ani na to evropské hmm. úrovni, ale oni to budou muset teďka nějakým způsobem řešit.